jsem Maky a vítám vás u dalšího Robloxu. Dneska jsem tady sama a máme tady krásný vánoční simulátor, takže tady máme snowman simulátor, budeme stavět sněhuláky. Teďka jsem si to zkusila, takže co se mi líbí, jo. Koukejte na to. Vyválíte kouly. Kouly na krásného sněhuláka, samozřejmě. Sice jenom imaginárně, ale je to úžasný pocit i takhle v tom Robloxu, když tohle nemůžete dělat v realitě, protože ten sníh prostě není, tak tohle strašně roztomilý. Ale samozřejmě sbíráme tady i nějaký jako cukrátka a ty se dají prodávat, na to jsem ještě přišla, ale samozřejmě jenom 25, ok, tak budeme dělat teda kouly a prodám si cukrátka. A dostávám za to tyhle ty zlatý cihly, jestli bych to k tomu měla jako nazvat, asi jo. A já ještě tady můžu jako sem nahoru někam. Jo, tady máme jí. Jezus, to je sladký. Hustý. Bronz. Jasný. A můžeme si pořídit i peta. Samozřejmě peta si hned pořídíme. Máme krásnou lamu. Nebo něco v tom smyslu. Jdem se podívat, kde ji najdeme. Tady zrovna ne. Řekla bych, že asi tady. Level jasný. Okay. Krásná lama, nazvala jsem jí Lama, originální jméno, nám hezky běhá za náma, samozřejmě bych určitě chtěla, level 4 potřebuji, ok. To, jo, ona mi to otvírá, hustý, zelený, dobrá lama, to se mi líbí, to je možná dobře, co, já prodám samozřejmě určitě i tohleto. Protože bych si ráda chtěla pořídit samozřejmě, takže jasný, takže tyhle ty zvířata zároveň umí dělat i tohleto, to je celkem dobrý. Tak tohle se mi začíná, to tady asi bude hodně dlouho, to nevadí, taky necháme hezky pracovat, já si budu sbírat hezky. Mě by zajímalo, kde mám, vidíte ty koule, hej, co po mě střílíš? Já se vrátím domů, abych si mohla dostavit svého sněhuláka. A to by mělo být takto, že zmáčku jenom Ečko a postaví se mi. A už je krásnej s třema koulema, teda už to vypadá dost divně. Tak to je sladký. Tak to je krásný. Tady můžu i požívat rebity. Hustý. Dobře. To je hustý. Ale samozřejmě já si postavím rovnou ještě ten zbytek, abych ji nemusela tady otálet, takže máme jednu takovou malou kouli. Ale jdeme si pro další kouli. Zároveň si seberu pár cukrátek takhle. Tady. Celkem mě zajímalo, asi ten můj pet tam stále je. A myslím si, že tam bude asi hodně dlouho ještě. Takže možná bychom si mohli pořídit ještě jednoho. A zároveň toho používat jako na takový ty malý věci, takže se tam dokutálíme a pořídíme si teda dalšího peta, samozřejmě tady sebou vezmu tohleto cukrátko, zároveň bych možná si chtěla pořídit ještě cukrátko teďka, když půjdem okolo, takže to bych si taky ráda vzala, ať toho máme prostě víc. Krása, tak teďka dokoulíme sem, samozřejmě to prodáme, je hustý, že se vám to, prodává i samo a lamo, už jsi tady. Za 220 tisíc, tak na to nemám, na to taky nemám a na tohle taky nemám. Takže zatím budeme hezky, budeme tady u těch klasických, koupíme si jich, koupíme si jich fakt hodně. A možná všechny, Ježíš Maria, malý Meja. Těch máme hodně a pak už budeme utrácet i za něco, tohle je dost divný, i za něco jiného. Je hustý, jak se vám takhle střídají ty vlastně bodky, to výždí, nebo jak bych to měla nazvat, tak to je strašně hezký. A máme druhého sněhuláka, samozřejmě, tohle je celkem vzácný, škoda, že i nemáme to poslední. Snow Kitty. Hustý, já se jdu teda podívat na ty pety, a jestli všichni dávají asi po jednom, sněhulák je lepší. Aha, damage jump, ten je celkem dobrý. Tohle si dám, určitě si dám toho sněhuláka, ten je taky dobrý. Jump,
Tohle je taky dobrý. Můžu mít všechny? Nemůžu, já chci mít ale i tuhletu. Kolek jedna, kolek... Tak tohle to si dáme pryč, to nechcem. A my si dáme toho sunový. Ne, já tohle nechci, říkám ti, že tohle nechci. Já chci tuhle tu krásnou mojí... Oh! Tak, a jdem dělat koule teďka s lepším upgradem, když to tak řeknem. Samozřejmě... bych si chtěla válet i ano. A holky, běžte mi to otevřít, budete rychlejší než ten jeden, asi bych si řekla, že jo. Sice jim to furt potrvá trošku díl, takže je možná upgradem. Když mám těch 322 toho zlata, tak by se to celkem i hodilo možná. Tyhle ty koule jsou dost divný, takovouhle barvu. Je tohle celkem hezký, se teda nepořídíme. Samozřejmě bych se teda koukla, že tohleto... Level 60, level 60, ok. To už by mohlo stačit, že takhle na začátek to je fajn, že víc holky nepotřebujou. Nebo jestli to jsou holky, to nevím, ale tuším. Tuším. Tady hezky otevřete level 10, bude vám to krásně hezky, rychlejš. Já se možná dostanu na ten svůj post, samozřejmě teďka se teleportovat nebudu. Ráda bych se tam nějak dostala jakože po svých. Tohle hezky prodáme. Jo, tak neprodáme, tak teďka to prodáme. To bylo celkem užitečné. Samozřejmě ještě se koukrem, jak to funguje s těma letěma. To si musím dát tohle a střílet, jo. To je... To bylo fakt divný. Po druhý to dělat nebudu. Takže já si postavím teďka hodně sněhuláků. Samozřejmě už se mi to hezky zvyšuje. Takže je zase malá koule. Takže tak. Nebudem útočit na ty sněhuláky, to je fakt nebezpečný. A na jiné věci. Na jiné věci taky nebudeme útočit, takže tohle to budeme. Na tohle by se dalo útočit. Takže. Jo, to jsem dala na ránu a sice 9, je to jako fajn, ale není to nějak extra dobrý, takže pro mě asi výhodnější si brát tyhle ty dárky, které otvíráte, ty jsou asi lepší. Myslím si, že asi ve všem. Tady máme zlatý, ten jsme myslím si, že ještě neotvírali. Hezky si to otevřete. Jo, teďka si říkám, jestli se ty koule, co teďka jakoby děláme, tak jestli se dají i zvětšit, nebo vždycky budou jenom takhle. Tohle už je taky dobrý. Ne, zdrháme, útočit nebudem. Maki, neútoč, neútoč. Válíme koule, kašlem na toho sněhuláka. On, jo, střílí stále po nás, na něj kašlem. Ten je moc nebezpečný. Moc nebezpečný, vrátíme se domů, postavíme si zase sněhuláka, ať to můžeme prodat. Ale ten je fakt nebezpečný. A možná přemýšlím, nemám jenom 730 těch. Teoreticky můžete vlastně chodit jenom tady. Ne. Teoreticky bych si mohla ještě našetřit na toho lepšího peta. Ale, ok, já si na ní našetřím. Ale samozřejmě bez vás. Trvalo by to déle, takže budu hezky šetřit a zkusíme ho pořídit. Krásně mám teda na tohle lepšího peta, takže si ho jdeme rovnou pořídit. Doufám, že to bude něco krásného a ne něco obyčejného, nebo tak. Ježíš Maria, jo, mé krásného růžovýho červeného pingvina. Já si ho rovnou asi i ekvipnu, ale nevím místo čeho. Tak to má. Asi to, mimo asi tu lamu dáme pryč. Tohle si dám a samozřejmě si ho rovnou level upnu. Já jsem si myslela, že to zlato je na něco jiného, než jenom na tohle. Ne, je to čistě fakt jenom na tohle. To je, no, už nemám. To nevadí. Ale samozřejmě si ho jdem vyzkoušet, jak dobrý je samozřejmě. Tohle cestou prodám. A jdem nějakou vylutit si samozřejmě ten dárek. Zkoušela jsem zase zabíjet, ale moc mi to fakt nejde, takže to asi prostě bude lepší, až když budu lepší level a tak. Teďka to je prostě na prd.
Ale samozřejmě bych si chtěla ještě otevřít nějakou velkou bednu. Ani teďka nevím, kde bydlím. Nevím. Nevím. To nevadí. Ale tenhle ten dárek si dáme. Tenhle ten by mohli dát taky rychle celkem s tím novým petem. Ale level 37. Měli jsme už větší, ale tenhle ten si ještě otevřem. Já se dopravím domů, aby jsme si mohli postavit krásného sněhuláka. Kde bydlím? Maky? Nevím, kde bydlím. Myslím si, že do té doby, jo, tamhle bydlím, do té doby, než tam vůbec dojdu, tak možná ještě stihnem pár dárků během té cesty. Tenhle ten by mě zajímalo. Tenhle ten. Jaký má level, ale nejdu tam. Samozřejmě pomalu se mi zvětšuje i koule, už mám tisícovku, což je celkem dost, bych řekla. Oh, ne, ještě to nezničili, ok. Tak zatím tohle prodám, prodám zároveň tohleto, ale chvilku si možná počkám, nepočkám, kašlu na ně. Aspoň to budu mít naše tříno, teďka když mi zlikvidujou ten velký dárek. Samozřejmě bych možná počkám, tady budu takhle běhat a dala bych jim ještě třeba tenhle ten dárek. Do té doby, než to vylútěj. To by bylo možná fajn, alebo na to kašlem. Možná to kašlem. Jdem si postavit sněhuláka. Asi moc tak vysoký nebude, jak bych asi chtěla nebo očekávala. Ale aspoň něco. Bude to aspoň dostačující z koulí a půl. Z koulí a čtvrt. Ale už máme hezký motiv. Už tam máme klasický bílý sníh, ale už tam máme vločky. Jsem to trošku zvětšila, ale musím říct, že to je, zase to patří k těm hrám, které jsou takový oddechový, klidový, nemusíte nad tím nic přemýšlet, je to fakt takový pohodový. Oho, 1400 těch lízátek hustý, tak já vám ještě dám za odměnu jeden balík rozbalit, jdu to prodat a dneska to ukončíme. Nechám si to hezky, možná i na příště, někdy v budoucnu, třeba ještě dáme něco. Musím říct, že je to fakt oddechová hra, takže určitě, kdo má rád oddechové hry, nebo nemáte jak zabavit čas, tak si to určitě zahrajte. Je to takový i roztomilý, jak vám tam hrajou ty písničky, těch Vánoc a tak. Takže tak, já si to určitě zahraju, vy si to zahrajte taky. My se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.